Hezký podvečer, dámy a pánové, já vás vítám na dnešním jednání zastupitelstva města Kuřimy. Opět na mimořádném místě vzhledem k mimořádným okolnostem. A na úvod mi dovolte nejprve konstatovat, že jsme přítomni všichni s výjimkou pana Peřiny, který se omluvil ze zdravotních důvodů. Tím pádem jsme usnášení schopni a dále konstatuji, že zápis z minula byl ověřen, hledám v pořádku, zveřejněn, rozeslán, takže jsme učinili také zákonu zadost. Dále bychom tedy měli ještě uvést, že dnešní zastupitelstvo je natáčeno kabelovou televizí, jednak online přenos, jednak bude dostupné ze záznamu, takže aby s tím každý počítal. A dále mi dovolte, abychom se přesunuli k bodu číslo 1 programu, to znamená zvolení návrhové komise. Mám tady návrh na pana Peřinu, který onemocněl mezi tím, takže já bych poprosil pana Ambrože. Laďo. A poprosím pana Vodku nebo pana Poledňáka, návrhová komise. Prosím? Je, no, takže dobrý, já pana Vodku poprosím, návrhová komise a v tom případě potom ověřovatele zápisu, jestli může být pan Poledňák ověřovatel zápisu. Dobře, takže poprosím, abychom hlasovali o usnesení zastupitelstvo města schvaluje jako členy návrhové komise pana Ambrože a pana Vodku. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Bod číslo 2 je volba ověřovatelů zápisu. Mám paní Máriu Katy a pana Igora Poledňáka. Pokud není jiný návrh, můžeme hlasovat. Kdo je tady pro, aby ověřovateli zápisu byla paní Katy a pan Poledňák? Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Nyní bychom měli schválit program jednání, ten jste dostali v pátek, od té doby se nezměnil, čili obsahuje 22 bodů. Já se ptám, jestli má někdo návrh na nějakou změnu, doplnění nebo vypuštění nějakého usnesení. Pokud tomu tak není, tak prosím, pojďme hlasovat. Návrh na usnesení v tom případě bude znít. Zastupitelstvo města schvaluje program jednání. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Bod 4 je plnění usnesení zastupitelstva města Kuřimy. Zůstává nesplněno jedno usnesení, týká se společnosti GasNet. Společnost GasNet provozuje vlastní plynovou stanici na Podlesí. Původně chtěla koupit pozemek pod ní, který patří městu. Nakonec jsme to i schválili zastupitelstvu, ale společnost GasNet z tohoto záměru ustoupila a žádá nás nyní, abychom šli cestou věcného břemena. Takže následně budeme hlasovat o tom, že zrušíme dříve přijaté usnesení a dál se to tady bude řešit jiným způsobem. Tam se, jestli má někdo nějaký dotaz k plnění usnesení. Pokud ne, tak prosím, pojďme hlasovat. Návrh na usnesení zní. Zastupitelstvo města bere na vědomí stav plnění usnesení ZM ke dni 7. prosince 2020. Kdo je pro? Všichni přítomní. Děkuji. Bod číslo 5 je už zmiňovaný odprodej pozemků pod regulační plynovou stanici na Podlesí společnosti GasNet. Ten problém jsem to už z části popsal, takže společnost GasNet má zájem jít nikoli cestou odkupu pozemku, ale jiného věcného břemene. Z tohoto důvodu bychom tedy měli usnesení zrušit. To usnesení znělo, zastupitelstvo města schvaluje prodej pozemku a tak dále za cenu 2000 Kč za metr čtvereční.
Čili tím pádem z prodeje sejde, peníze nedostaneme, ale dostaneme je zase díky věcnému břemenu. Takže návrh na usnesení je zde jednoduchý. Zastupitelstvo města ruší usnesení číslo 1095/2019. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí a není ani jiný návrh na usnesení, prosím, pojďme hlasovat. Návrh na usnesení celý tedy zní: Zastupitelstvo města ruší usnesení číslo 1095/2019 ze dne 10. září 2019 ve věci prodeje pozemků dotčených stavbou plynové regulační stanice. Kdo je pro? Všichni přítomní. Děkuji. Dále zde máme několik materiálů, které souvisí s koncem kalendářního roku a přijímáme nebo zaobíváme se jimi pravidelně. První je schválení pravidel rozpočtového provizoria. Vzhledem k tomu, že zastupitelstvo města postupuje pravidelně tak, že definitivní rozpočet na daný rok schvaluje až na svém prvním zasedání v lednu, tak do té doby se řídí rozpočtovým provizoriem. Rozpočtové provizorium má několik jednoduchých pravidel. Máme je na druhé straně. Já bych chtěl upozornit hlavně na to, že provozní výdaje, které plynou z výkonu státní správy, ať už přenesené nebo samostatné působnosti, jsou pouze na platby a úhrady, které se týkají už městem uzavřených smluvních vztahů a k zajištění nezbytných provozních potřeb. Měsíčně je možno vyčerpat, nebo každý ten jednotlivý příkaz operace může vyčerpat výdaje maximálně do výše 1/12 schváleného rozpočtu pro letošní rok, čili podle roku 2020. Stejně tak jsou poskytovány příspěvky na provoz zařízení. Investiční akce jsou dále plněny nebo čerpány peníze na ně podle uzavřených smluv a nové investiční akce do schválení definitivního rozpočtu nebudou zahajovány. A pak se to týká také vyplácení dotací. Opět mohou být vypláceny pouze již schválené dotace. Pokud jde o příjmy, tak samozřejmě tam je situace jiná. Příjmy, dotační příjmy pro město můžeme přijímat, pokud takovéto situaci dojde. Myslím si, že to je to hlavní a otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, není jiný návrh na usnesení, můžeme hlasovat. Návrh na usnesení, který bude znít: Zastupitelstvo města schvaluje pravidla rozpočtového provizoria pro rok 2021 dle přílohy. Kdo je pro? Všichni přítomní. Děkuji. Dále by zastupitelstvo mělo zmocnit radu města Kuřimy, a to k tomu, že v případě, že město obdrží do konce roku nějaké peníze, dotace, které by normálně schvalovalo zastupitelstvo jejich přijetí, tak k tomu zastupitelstvo zmocní radu, aby bylo možno tyto dotace schválit a přijmout. Stejně tak to probíhalo i v minulých letech, takže opět nic nového. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí a není jiný návrh na usnesení, pojďme hlasovat. Návrh na usnesení v tom případě zní: Zastupitelstvo města pověřuje radu města Kuřimy zařazení nových dotací do rozpočtu města ve formě rozpočtového opatření v případě, že budou získány do konce kalendářního roku 2020. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Bod číslo 8, opět tradiční bod, je stanovení náhrady výdělku neuvolněným členům zastupitelstva. A pokud neuvolnění členové zastupitelstva vykonávají nějakou funkci ve prospěch města, zastupují město při různých jednáních a podobně a náleží jim za to náhrada ušlého zisku nebo spíš ušlé mzdy, tak bychom měli schválit výši této náhrady.
Návrh je stejný jako v loňském roce, čili částka 250 korun na hodinu v maximální výši 10 000 korun za kalendářní měsíc. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí a není jiný návrh na usnesení, můžeme hlasovat. Návrh na usnesení tedy zní, zastupitelstvo města schvaluje podle paragrafu 71 odstavce 3 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích neuvolněným členům zastupitelstva, kteří nejsou v pracovním nebo jiném obdobném poměru, náhradu výdělku ušlého v souvislosti s výkonem jejich funkce paušální částkou 250 Kč za hodinu, maximálně však 10 000 Kč za kalendářní měsíc. Částka je splatná pro rok 2021. Platná, pardon. Kdo je pro toto usnesení? Všichni přítomní, děkuji. A bod číslo 9 je zápis z jednání výboru pro kulturu a spolkový život zastupitelstva města Kuřimi, předkládá předsedkyně výboru paní Mudroňová a já ji tímto dávám slovo, zároveň požádám, aby dostala mikrofon. Dobrý den. Takže kulturní výbor se sešel 3.12.2020. Hlavním bodem k projednání byl návrh na dotační program podpora kulturní a spolkové činnosti ve městě Kuřim pro rok 2021. Sešlo se nás 7 členů kulturního výboru, 2 byli omluveni. Členové výboru obdrželi do svých mailových schránek kopie všech došlých žádostí, tedy měli možnost předem podrobně se seznámit s každou jednotlivou žádostí. V termínu došlo letošní rok, bylo doručeno 49 žádostí. Zastupitelstvo města Kuřimi schválilo na svém jednání 15.9.2020 pro rok 2021 částku určenou pro program ve výši 2 miliony 300 tisíc korun. Kulturní výbor žádosti posuzoval jednotlivě. V našem návrhu, který předkládáme zastupitelstvu kulturním výborem, je navrhovaná částka na rozdělení ve výši 2 miliony 66 500 korun. Pro kterou hlasovalo všech 7 členů, nikdo se nezdržel. Oproti loňskému roku jsou 4 dotace, které byly každý rok už standardem chodili, tak 4 žádosti žadatelé letos nepředložili. A tímto bych řekla, že je předložen návrh, který jste dostali v podkladech. Dobře, děkuji za toto stručné představení. Hlavním tématem tedy je rozdělení dotací, takže očekávám nějakou debatu a tímto pádem ji otevírám. Tak prosím, kdo má co. Pokud nikdo a jsou všichni spokojeni s tím, co navrhuje komise, pardon, výbor, tak asi můžeme přikročit k hlasování. Máme tady 2 návrhy na usnesení. První je zastupitelstvo města bere na vědomí zápis jednání výboru pro kulturní a spolkový život zastupitelstva dne 2. prosince 2020. Ptám se, kdo je pro tento návrh. Všichni přítomní. A druhý návrh na usnesení zní, zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí dotací a uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotace z rozpočtu města Kuřimi na základě dotačního programu podpora kulturní a spolkové činnosti ve městě Kuřimi pro rok 2021 v bodech a částkách dle přílohy. Kdo je pro?
Opět všichni přítomní. Děkuji. Dostáváme se k bodu číslo 10. Je to zápis z jednání výboru sportovního. Předkládá jeho předseda a zároveň místostarosta pan Vlček, takže má slovo. Panu mikrofon? Dobrý den. Dobrý den. Nevím, jestli jsi slyšet. Asi ano. Sportovní výbor se sešel 3.12. v plném počtu, respektive s jednou omluvenkou. A hlavním bodem programu bylo rozdělení dotací v našich třech programech ve sportu na následující rok. Musím říct, že letos byla i přes tu covidovou situaci, která je, a poměrně velká účast, co se hostů týče. Přišli nám tři zástupci jednotlivých žadatelů, kteří se přišli informovat, poptat se a vlastně zjistit, jak probíhá průběh rozdělování dotací, z čehož jako předseda sportovního výboru mám velkou radost a chtěl bych zároveň i vyzvat ostatní žadatelé, aby kdykoliv budou chtít a potřebovat, tak na sportovní výbor, který je veřejný, můžou dorazit. Body jednání byly tedy tři a potom bod různé. První jsme projednávali žádosti o dotace z programu podpora sportovní činnosti ve městě Kuřim pro rok 2021. Na sportovní činnost nám přišlo 20 žádostí v celkové výši žádané částky 2,4 milionu korun. Rozdělovali jsme podle programu 1,8 milionu na činnost v příštím roce. Z důvodu zkrácení jednání jsem připravil návrh rozdělení částek podle kritérií, respektive podle pořadí kritérií, které máme v programu. Zaslal jsem ho dopředu, a to u všech těch tří programů, všem členům sportovního výboru, a takovou tou vzdálenou formou jsme se domlouvali, ať už telefonem, e-mailovou korespondencí na celkovém pohledu a vyznění a přidělení dotací. Proto jsme mohli jednání trošku urychlit a diskutovat už o navrženém s drobnými úpravami a pak jsme hlasovali o rozdělení dotací jako celku. Vidíte vlastně to konečné rozdělení po dohodě na sportovním výboru v přidělených tabulkách v dokumentu a šli jsme tedy postupně. První činnost, druhým bodem byly městská sportoviště, využívání městských sportovišť, kde nám přišly požadavky na nájmy od 13 žadatelů zhruba za 2,3 milionu korun. A tím třetím dotačním programem je podpora tělovýchovy dětí a mládeže kvalifikovanými trenéry pro rok 2021, kde bylo žádostí 7 za 650 tisíc. Můžu konstatovat, že sportovní výbor se dohodl na rozdělení částek v plné výši a v plné výši těch dotačních programů. Samozřejmě, jak jsem teď říkal o těch jednotlivých požadavcích, tak všechny převyšovaly možnosti toho programu, takže došlo samozřejmě u většiny k nějakému krácení. Vše tedy vidíte v těch tabulkách, příloha B, C a D. Můžu zároveň konstatovat, že ve všech třech bodech, v těchto důležitých, hlasovalo pro všech 10 členů sportovního výboru. Posledním bodem výboru byl bod různé. Tady jenom velmi v krátkosti bych zastupitelstvo chtěl informovat, že jsme se bavili na sportovním výboru o programech v příštích letech a rozdělování peněz z programů v příštích letech. A většina výboru zastává názor, že teď máme nové možnosti, hlavně s příchodem Národní sportovní agentury, nové možnosti, jak transparentněji, nebo podle mého názoru možná trošku transparentněji, přistupovat k rozdělení dotací. A jenom předesílám, že zřejmě v příštím roce dojde k nějaké změně pravidel a chtěli bychom rozdělovat, nebo uděláme určité úpravy, ale takový ten hlavní moment v tom rozdělování, že bychom
šli podle členské základny a přidělovali tak, protože dnes už je dohledatelná, jasná členská základna a mohli bychom tak přidělovat na hlavu v úzovkách. Tím pádem by nám ale ty programy se změnily, možná bychom i rozšířili a vlastně o tomhle v tom bodě různé jsme společně hodně diskutovali. Zároveň jsme i diskutovali o tom, jak přistoupit k sportovištím, které jsou mimo majetek města a i tam dochází nebo došlo k nějaké předběžné dohodě a tady na těch změnách se chystáme hned v prvním kvartále příštího roku nějakým způsobem pracovat tak, aby jsme případné změny pravidel dostatečně dopředu už řekněme pravidelným žadatelům dali k nějakým připomínkám. To je za mě asi k zápisu a k projednávání těch nejdůležitějších bodů za sportovního sběru vše. Děkuji. Tak já děkuji za představení návrhu a otevírám rozpravu. Pokud není k tomu žádný přihlášený do tohohle, do rozpravy nejsou žádné námitky ani žádný komentář, tak otvírám tedy hlasování. Usnesení zní: Zastupitelstvo města bere na vědomí zápis jednání sportovního výboru Zastupitelstva města Kuřimi. Kdo je pro? Tak s výjimkou jednoho všichni pro. Kdo je proti? Zdržel se? Tak pan Poledňák se zdržel. Ostatní byli pro. Tak další usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí dotací a uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotace z rozpočtu města Kuřimi na základě dotačního programu Podpora sportovní činnosti ve městě Kuřimi pro rok 2021 v bodech a částkách dle přílohy. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Tak zdrželi se pánové Herman a Poledňák, ostatní jsou pro. Další usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí dotací o uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotace z rozpočtu města Kuřimi na základě dotačního programu Podpora tělovýchovy mládeže kvalifikovanými trenéry pro rok 2021 v bodech a částkách dle přílohy. Opět, kdo je pro? Kdo byl proti? A zdrželi se? Zdržel se pan Vodka, pan Poledňák, pan Herman, všichni pro, jinak. A poslední usnesení v tomto bodě je: Zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí dotací a uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotace z rozpočtu města Kuřimi na základě dotačního programu využívání městských sportovišť pro rok 2021 v bodech a částkách dle přílohy. Prosím o hlasování. Tak, kdo je proti? A zdržel se? Zdrželi se pan Poledňák a pan Vodka. Ostatní byli pro. Předávám opět panu starostovi. Děkuji. Můžeme jít k bodu 12. Je to volba místopředsedy finančního výboru zastupitelstva města Kuřimi. Pardon, já jsem strašně rychlej, omlouvám se. Takže žádosti o změnu v čerpání dotací poskytnutých na rok 2020 a druhá vlna. Vzhledem k tomu, že rok 2020 probíhá tak, jak probíhá, tak se neuskutečnila vinou vyšší moci celá řada plánovaných kulturních, sportovních a podobných akcí. Na některé z nich město Kuřim přispělo dotacemi a teď se vypořádáváme se žádostí příjemců dotací, v některých případech tedy, abychom změnili podmínky pro čerpání, protože někteří z nich už na tu akci vynaložili nějaké náklady, případně žádají o přesun termínu do roku 2021. Momentálně tedy bychom se měli vypořádat s 5 žádostmi. Jedna je od Českého svazu chovatelů, kteří akce se neuskutečnila a vynaložili na její přípravu některé náklady v celkové výši 22 444 korun.
Potom jsou zde tři žádosti pana Mojmíra Kohoutka na jeho akce. Jednak to měl být předvánoční večer trampských písní, velikonoční trampské hraní a dětské mikulášské odpoledne. Pan Kohoutek z těch dotací vyčerpal na akce dvakrát 1000 korun a jednou 1506 korun, nebo to tady mám špatně vytisklé, ale myslím si, že to tak je. 1506, ano. V tomto případě, myslím tím všechny ty čtyři žádosti, není nutná změna veřejnoprávní smlouvy a stačí pouze souhlas zastupitelstva. Na rozdíl od páté žádosti, kde žadatelkou je Pavlína Zámečníková, ta dotace byla určena na činnost, respektive zájezd sboru Allegro, a zde tedy žádá o přesun těchto peněz do rozpočtu nebo na rok 2021, což ovšem není možné, odporuje to pravidlům a tato žádost tedy, této žádosti tedy nelze vyhovět. Znamenalo by to tedy, že zastupitelstvo města může schválit změny v čerpání dotací na rok 2020 u prvních čtyř žádostí, u páté to možné není. Já otevírám rozpravu k tomuto bodu. A pan Herman? Už ho nesou. Ono to s tím trošičku souvisí tady s tím se změnou těch některých věcí. Já bych chtěl požádat vedení města, aby, protože vlivem těch mimořádných opatření došlo k tomu, že spousty sportovních a kulturních akcí nebyly realizovány v letošním roce, aby teda byl zpracován nějaký takovej souhrn, a ne samozřejmě v lednovém, protože to vyúčtování je do konce ledna, to vím, ale v tom dalším zasedání zastupitelstva, aby nám byly předloženy konkrétní vlastně čísla o tom, kolik vlastně těch peněz z těch akcí zbylo, a potom bychom mohli případně rozhodovat o tom, zda by se na příští rok nemohlo vyhlásit, na tento rok nebo na rok 2021 vyhlásit nějaké druhé kolo výběrového řízení, pokud ty sumy tam budou dostatečně velké. Takže to bych chtěl požádat, aby tohle bylo zpracováno. Říkáme to v návaznosti tady na změnu těch. Dobře, děkuji panu Hermanovi, poprosím do zápisu. Já si myslím, že této žádosti je možné vyhovět, jenom teď v podstatě si myslím, že i ti žadatelé, kteří neuspěli nebo nestihli udělat akce v letošním roce, tak oni většinově žádali do příštího roku a většinově byli nějakým způsobem uspokojeni. Takže je otázka, jestli bychom měli ještě následně navyšovat prostředky a dělat nějaké další kola žádostí, pokud jde o kulturní komisi, tak ta nevyčerpala celou částku, takže tam ta možnost ještě je. Prosím, pan Herman, tak pan Vlček. Já to neříkám, že bychom měli 100% vyhlásit, ale abychom měli přehled o tom, v jakém stádiu ty fondy jsou po tom roku 2020, respektive jak dopadlo to skutečné čerpání těch fondů. No, to určitě zpracujeme. Pan Vlček. Děkuji. Já jenom v krátkosti doplním, že já to beru tak, že jsme navýšili oba programy, jak kulturu, tak sport na rok 2021. Tuším, že to byla kultura o 500 000, sport to bylo o 800 000, a to jsem právě i já bral tak, že jsou to peníze navíc, které letos dozajista, ať už teda kultura či sport, nevyčerpají. Samozřejmě byl to nějaký odhad, který jsme museli udělat dopředu, ale já to beru jako číslo, které je konečné na ten příští rok. Pro informaci určitě bude správné to zpracovat, ale za mě nějaké druhé kolo už moc nevidím. Děkuji, prosím další vstupy. Pokud nejsou, požadavek pana Hermana bude v zápise a můžeme přistoupit k hlasování. Návrh na usnesení v tom případě zní: zastupitelstvo města schvaluje změny v čerpání dotací poskytnutých z rozpočtu města Kuřimi na rok 2020 dle přílohy. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Bod 12, to je volba místopředsedy finančního výboru.
Měli bychom tedy zvolit místopředsedu finančního výboru. Mám zde jeden návrh, a to na pana Milana Hálu. Pan Hála o tom ví, souhlasí s touto nominací, takže otevírám rozpravu a ptám se, jestli má někdo ještě nějaký jiný návrh na jméno. Pokud tomu tak není, tak prosím, pojďme hlasovat. Návrh na usnesení bude znít. Zastupitelstvo města volí do funkce místopředsedy výboru finančního zastupitelstva města Kuřimi pana Milana Hálu. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Bod 13 je žádost o navýšení základního kapitálu společnosti Wellness Kuřim z RO. Předkládá pan místostarosta Ondrášek a má slovo. Děkuji za slovo. Jak je patrné z účetních výkazů, které máte v materiále, které jsou přílohou toho, co vám je předloženo, včetně důvodové zprávy, tak na našem SROčku Wellness Kuřim se v tuhle chvíli nacházíme v situaci, kdy je zapotřebí navýšit základní kapitál společnosti. Ta firma je účetně, dá se říct, předlužená, a to dlouhodobě, což se odráží samozřejmě nejenom ve zprávě auditora, jak jsem avizoval už na minulém zasedání, že tuhle záležitost budeme dneska projednávat, ale podle účetních výkazů má stále záporný kapitál, který je vlastně důsledkem těch prvních let fungování společnosti, a tohle samo o sobě je, dá se říct, vylučujícím kritériem pro jakékoliv externí financování. Pokud by třeba Wellness Kuřim chtělo nějakým způsobem bankovní úvěr nebo třeba obyčejný kontokorent, který by pomohl s běžným provozním financováním, což by se teď mimochodem třeba docela hodilo, tak tohle to je zcela vylučující kritérium. V současné době je základní kapitál společnosti 200 000 korun, které jsme jako město do společnosti vložili. A společnost v minulých letech zorně plnila plány, které jsme z ekonomického pohledu jsme si stanovili. Takže rád bych zdůraznil, že se nám dařilo navyšovat zejména příjmovou stránku pomocí lepší nabídky služeb. A bohužel ten letošní rok zasáhl tvrdě do ekonomiky řady firem a v tomhle případě se i my pohybujeme v tržním prostředí a nejsme žádnou výjimkou. V loni touhle dobou se společnost nacházela v zisku 100 000, letos to vypadá na ztrátu několik set tisíc, aktuálně si myslím, že míříme ke ztrátě asi 800 000 v tom letošním roce. Upozorňuji proto, že nelze vyloučit, že bude přistoupit k navyšování základního jmění třeba i v příštím roce, pokud se nějakým způsobem nedomluvíme jinak. Je to v důsledku toho, že máme za sebou samozřejmě tříměsíční výpadek tržeb jak na jaře, a nyní to vypadá bohužel na další tři měsíce, kdy jsme museli zavřít vlastně všechny tři provozy, a to má samozřejmě velmi citelné dopady na příjmy společnosti. Návštěvnost očekáváme v letošním roce, že také bude v hlubokém propadu, dá se říct, že očekáváme okolo nějakých 41%. Tohle jsou informace, které já mám tady spíš nějakým způsobem seřazený v tabulkách. Pokud by vás to zajímalo, kdokoliv byste chtěl do toho nahlídnout, jakým způsobem se to v tom letošním roce vyvíjí, tak to rád s váma budu sdílet. Letos i přes přiznané dotace na zaměstnance, to znamená u těch, u kterých byla vlastně překážka v práci, tak se pořád ta provozní ztráta bude poměrně významná, jak jsem říkal, může mířit do těch stovek tisíc, to znamená ta provozní dotace, třeba dotace na zaměstnance, ta byla ve výši 1,89 milionu, teda 1 890 000. Takže to není málo, co se nám podařilo získat na dotacích, nicméně pořád je to tak, že každý měsíc nám tam nabíhají další a další náklady. Takže letos každopádně potřebujeme teď schválit tuhle účetní operaci navýšení základního jmění, protože peníze na účtech společnosti se momentálně nám už docházejí, a v lednu by tudíž firma nevyhnutelně se dostala do platební neschopnosti. Letos očekáváme na účet dotaci ještě 600 000 od úřadu práce na zaměstnance, tím se ještě trošku vytáhneme nahoru.
ale statisícové náklady nám pořád vlastně nabíhají na té firmě jako takové. Náklady pořád tlačíme dolů, to je taky potřeba říct. Porovnáním nákladů třeba za měsíc listopad loňského roku a letošního roku je ta úspora přes 20%, přičemž třeba na energiích je to i víc, na energiích je to až 30%. Pro představu, třeba za listopad loňského roku na energiích jsme zaplatili 180 tisíc, kdy jsme tedy měli, pardon, za letošní rok jsme zaplatili 180 tisíc a to jsme měli vypuštěno, vzduchotechnika byla vypnutá. V tom stejném srovnatelném období, třeba v loňském roce, ty náklady na ty energie bývají okolo 600 tisíc. Tak to jenom pro vaši představu, jakým způsobem vlastně v tuhle chvíli pracujeme vlastně s ekonomikou. Následně, když jsme teď napustili znovu bazény a uvedli společnost do provozu, zase, aby byla otevřená návštěvníkům, tak v těch prvních 14 dnech jsme napočítali spotřebované energie přibližně na nějakých 260 tisíc. Počítáme do toho samozřejmě vodu, počítáme do toho plyn, elektřinu a tak dále. Pokud tedy dál necháme bazény napuštěné, nebudeme ohřívat vodu, pojede zase jenom vzduchotechnika na úsporný režim, tak si myslím, že v tomto případě bychom měli vydržet do nějakého lednového optimistického výhledu dalšího otevření. Možná stejně v touhle dobou musíme samozřejmě topit, ty technologie a stavba by trpěly, kdybychom tam ty energie vypustili úplně. Možná se najdou kritici, kteří říkají, že jsme v prosinci možná vůbec neměli otevírat, protože jsme měli předvídat, že zase teď nás čeká, teď sice máme otevřený bazén, máme otevřené všechny služby wellnessu, nicméně ten index PES se nám zase zhoršuje, takže nás čeká, bohužel víme, že nás čeká zase uzavření těch provozů. Já si přesto myslím, že to rozhodnutí otevřít bylo správné, a to i částečně ekonomicky, protože se nám podařilo vlastně dostat na pokladny spoustu lidí, kteří kupovali vouchery, kupovali vlastně spotřebu do budoucna, což je dobře. Ale myslím si, že důležitý parametr je i to, že jsme tím projevili tímhle optimistickým rozhodnutím i nemalou dávku optimismu nebo i radosti a naděje, což si myslím, že v téhle době je prostě zapotřebí. Takže pokud by vás někdo z vás chtěl nahlídnout potom blíž do té ekonomiky, rád se s váma o tom podělím. Tak mohu otevřít rozpravu? Pokud nejsou žádné dotazy, tak můžeme hlasovat. Já si tady otevřu zase usnesení, mám ho tady před sebou. Zastupitelstvo města schvaluje navýšení základního kapitálu společnosti Wellness Kuřim SRO formou převzetí vkladové povinnosti ve výši 2 miliony korun. Kdo je pro? Děkuji, všichni pro. A předávám opět slovo panu starostovi. Děkuji, dostáváme se, nepletuli se, k bodu číslo 14. Je to aktualizace obecně závazné vyhlášky města Kuřimi, respektive vydání nové, protože aktualizaci děláme tak, že vždy vydáme novou. Jde o vyhlášku o veřejném pořádku a byla by to vyhláška číslo 5/2020. A vzhledem k tomu, že jednak se mění legislativa, jednak se mění i podmínky konkrétně v Kuřimi, byli jsme nuceni vyhlášku aktualizovat, je v ní několik změn. Mezi ty zásadní, na které bych upozornil, patří například změny v plochách, kde je zakázáno požívání alkoholu na veřejných prostranstvích. Jsou tam doplněny některé ulice, například Tyršova nebo Legionářská. Je to na základě špatných zkušeností s tím, jak se chovají lidé, kteří si nakupují hlavně alkoholické nápoje v některých restauracích, které tady nebudu jmenovat, ale které asi většina z nás zná. Dále jsou vymezeny výjimky ze zákazu požívání alkoholu na veřejných prostranstvích. Opět je to upraveno. Dále jsou
je upravena vyhláška nebo část vyhlášky, která se týká pohybu psů, protože od 1. začíná platit zákon, nebo respektive zákon už platí, ale každý pes by měl být povinně čipován, přestává být nutností známka, takže ji ani nemůžeme vyhláškou vyžadovat. Doplnili jsme do vyhlášky nově dvě plochy, kde je možno, respektive jednu plochu, celkově jsou dvě, kde je možno celoročně rozdělávat oheň. Jedna z nich je v prostoru u jednoho zlomu kopci Zborov směrem železniční trati, ten druhý je na uhráze rybníka Srpek na jedné z těch ploch. Dále jsme nějakým způsobem vymezili budovy se zákazem vstupu psů a udělali jsme, nebo navrhujeme jednu změnu pro umístění, případné umístění kolotočů a cirkusů. A to z toho důvodu, že dosavadní plocha byla v zámeckém parku na travnatém hřišti. Toto hřiště jsme nějakým způsobem upravili, opravili a udržujeme. Trénuje na něm fotbalová školička, takže není možno, aby nadále tato plocha sloužila zároveň pro umístění nějakých lunaparků nebo cirkusů, protože by byla zase znehodnocena. A aby bylo vůbec možno v Kuřimi takovéto atrakce nebo představení někde mít, tak jediné místo, na které je možno v současné době umístit, je travnatá plocha na náměstí 1. května. Takže myslím si, že jsem řekl to nejdůležitější a otevírám k tomuto bodu rozpravu. Pan Vodka, poprosím mikrofon. Když tady se ta omezení, které se v té vyhlášce objevují, týkají požívání alkoholických nápojů, tak je potřeba říct, že přece jenom se jedná o omezování práv občanů a já se domnívám, že by v takovýchto materiálech měly být tyto opatření lépe a více zdůvodněny. To znamená zpracovatelé, kteří tyto materiály předkládají, aby se měli více zabývat tím, proč a toto více zdůvodňovat, protože se nemyslím si, že ten nedostatek tady těch informací ohledně těch důvodů, těch zákazů, zhojíme pouze konstatování, že máme špatné zkušenosti. Takže jaké, v jakém rozsahu a proč. To se domnívám, že je jako dost důležitá věc. Teďka, jestli se moderní všechno zakazovat, omezovat, tak měli bychom tyto věci jako dělat s velkou opatrností a vážností ke každému takovému opatření přistupovat. To je asi vše. Já se přiznám, že jsem tomu úplně nerozuměl. Problém je v čem? No, problém je v tom, že když tady my teďka navrhujeme takovouto vyhlášku omezování práv občanů, že se nemohou někde používat alkoholické nápoje, to znamená, jsou to jakési omezení, které pak budou vyvolávat samozřejmě nějaké případné nějaké další následky a konflikty. A měli bychom vždycky říct, proč to v tomto konkrétním místě zakazujeme a jaké následky nebo jaké problémy tam nastávají, v jakém rozsahu. A ta zpráva, která je tady vkládána, vlastně neobsahuje to zdůvodnění. Není tady vůbec zdůvodněno, proč to vlastně navrhujeme. Navrhujeme to proto, respektive doplňujeme tam dvě nová místa, protože ty problémy tam konkrétně byly, především v době, kdy byla takzvaná výdejní okénka, lidé ten alkohol nakupovali, přímo na místě ho konzumovali, následně byly problémy s hlukem, stížnosti sousedů na hluk, byly stížnosti na obecně pořádek, poškozování automobilů, močení na veřejnosti. Můžete se zeptat třeba pana Urbánka z vinotéky, jaké problémy, kdy před obchodem ve svém vstupu do domu ráno nacházel spící různě zřízené lidi a tak dále. Řekl bych, že v té době, kdy toto bylo aktuální, tak těch zásahů policie tam bývalo několikrát týdně v nočních hodinách. Můžu do příště nechat zpracovat nějakou základní statistiku k tomu. Takže z tohoto důvodu. Jo, k tomu teda ještě malou poznámku, ale je potřeba si říct, že vlastně tyto problémy byly vyvolány opatřeními vlády, která vlastně zakázala provoz těch restaurací, takže částečně tyto problémy přenesly na ulici. Nicméně ty opatření vlády jsou dočasné. My tady činíme opatření, které jsou trvalé, takže bych jenom rád poukázal na to, aby jsme se zase třeba po čase vrátili a znovu vyhodnotili, jestli ty opatření jsou stále potřebné a trvalé. Já bych řekl, že nejenom, to bylo jaksi poslední impuls k tomu, abychom to navrhli,
ale ty problémy jsou v případě Tyršovy ulice delší dobu, dá se říct, že pravidelně, protože jedna z těch restaurací je non-stop a ty problémy se tam opakují a opakují se tam poměrně dlouhou dobu, už léta. Problémy na Legionářské se zvětšily nebo nastaly, možná se v tomhle případě dá říct, se změnou charakteru restaurace, která je pod náměstím Osvobození, protože poté, co z toho přestala být restaurace především na jídlo a stala se pivnice, tak těch problémů tam bylo taky více. Pan Poledňák. Je to zapnuté? Já mám jenom k tomu poznámku. Ty problémy, které jste tady jmenovali, jsou řešitelné i na základě současného legislativního stavu. Nedovedu si představit, že by teda k nějakému porušovateli zákona přiběhl strážník nebo policista a řekl, že jsem bezmocný, neboť na to nemá vyhlášku. Myslím si, že zbytečně přidáváme vlastně další nařízení, protože ty excesy se dějí stále a to současná úprava, když je vůle, ano, ze strany těch policistů, tak stačí zcela. A teďka budeme mít na hlavní ulici zákaz, koho si myslíte, že to postihne? No náhodně to někoho může postihnout. Jako. A takoví ti profesionální piči jistě nepodlehnou žádné vyhlášce. Současná legislativa poskytuje dostatek prostředků, aby se těmto věcem čelilo. Není důvod, aby ze strany obce jsme nařizovali to, co je řešitelné. A jestliže jsou nějaké státní nařízení, které se týkají současného stavu, tak ty mají samozřejmě přednost před našimi vyhláškami a není důvod je přizpůsobovat. Až pominou vlastně, tak se znovu vrátíme do stavu, který je těmi vyhláškami daný. Já to také beru velice vážně a těžce. Budeme tady mít za chvíli nařízený úplně všechno. A není k tomu důvod a nemá to praktický smysl. Nemá to praktický smysl. A já se domnívám, že k tomu důvod je a proto to navrhujeme. Konec konců to zmocnění obce tyto věci řešit vyhláškou, tak je právě jeden z nástrojů legislativy, které máme k dispozici, takže to není nic úplně mimořádného. A zatímco ty nástroje stávající, například rušení veřejného pořádku nebo nočního klidu, což i ten noční klid je nakonec dán obecní vyhláškou, tak se poměrně složitě, řekl bych, přemýšlím, jak to mám říct, ale většinou umožňují řešení následků až ex post, až se něco nepříjemného stane. A pokud se něco nepříjemného stává pravidelně, což se tady stává, pokud není v silách ani obecní, ani policie České republiky na těch místech být každý den třeba 5-6 hodin, tak v tom případě bohužel jinou cestu nevidíme, než jít cestou jakéhosi plošného omezení a vynucování toho plošného omezení. Je to svým způsobem i prevence a můžu ještě k tomu, co jsem tady říkal, doložit celou řadu stížností od občanů, kteří bydlí v okolí těch restaurací. Pan Herman? Já to mohu jenom podpořit, hlavně co se týče ulice Tyršové. Myslím, že by bylo dobře, kdybyste si, pane Poledňák, tam některou dobu v noci, třeba v 1 hodiny, zpátka na sobotu, přišel podívat, jak to tam všechno vypadá. Jo. Tam se stahují individua ze širokého okolí. A to, co se tam děje, když vám tam ve 3 hodiny začnou mlátit popelnicem a kopat do toho a vykřikovat na ulici a budí v podstatě spoluobčany, a chovají se teda skutečně jak vulváti, tak si myslím, že je na místě udělat takovouto vyhlášku, která to zakazuje, tak aby ty orgány policie se měly ještě o co
lépe opřít a mohly být provedeny vůči takovýmto narušitelům nočního klidu a veřejného pořádku postihy. Proto v tom vidím ten smysl té vyhlášky a rozšíření vlastně na ulici Tyršovu. O legionářské nemohu mluvit, ale nedaleko Tyršové bydlím, takže vím, co to tam znamená v noci. Děkuji. Já děkuji panu Hermanovi. Prosím další do rozpravy. Nikdo? Tak pokud tomu tak není, tak můžeme hlasovat o návrh na usnesení z ní. Zastupitelstvo města vydává obecně závaznou vyhlášku číslo 5/2020 o veřejném pořádku s účinností z důvodu naléhavého obecného zájmu dnem vyhlášení. Kdo je pro toto usnesení? Kdo je proti? Takže proti je pan Poledňák a pan Vodka. Kdo se zdržel? Zdržel se pan Macek, všichni ostatní byli pro. Vyhláška byla přijata. Dostáváme se k dalšímu bodu, což je bod 15. A jde o koupi pozemků v lokalitě Díly za svatým Janem. Obrátili se na nás spoluvlastníci pozemku, který navrhujeme koupit. Jedná se o pozemek, který je v části pod lesem, pod Kuřimskou horou, v lokalitě, kde končí chatová oblast nebo zahrádkářská oblast. Jde o pozemek, který má celkově 364 metrů čtverečných a v současné době se ten pozemek nachází přímo pod zpevněnou cestou. Okolní pozemek směrem k lesu patří v šířce několika metrů a potom v celé délce cesty směrem ke svatému Jánu patří už městu Kuřim. Ten pozemek se nachází pod komunikací díky tomu nebo vinou toho, co je poměrně běžné, že cesty, které nejsou udržovány, se postupně provozem ničí a přemístují se vždy o kousek dále. Takže tímhletím způsobem zřejmě došlo k tomu, že cesta je nikoli na pozemku města, ale na pozemku soukromých vlastníků. Vyjednaná cena je 300 korun za metr čtverečný a právě proto, že se tento pozemek z větší části nachází přímo pod komunikací, která je poslední dobou jakž takž upravovaná, udržovaná, tak navrhujeme, abychom pozemek, který z vlastnictví spoluvlastníků paní Maláškové a pana Foltána, jestli to říkám dobře, ano, koupili. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, můžeme hlasovat. Návrh na usnesení v tom případě zní. Zastupitelstvo města schvaluje úplatné nabytí pozemku parcelní číslo 2646/41 o výměře 364 metrů čtverečných a u Kuřim za kupní cenu ve výši 300 Kč za metr čtverečný od spoluvlastníků paní Maláškové a pana Voltána. A dále ještě jsem zapomněl na Lenku Havlíkovou a Tomáše Havlíka. Náklady spojené s převodem pozemku hradí město Kuřim. Kdo je pro toto usnesení? Všichni přítomní děkuji, usnesení bylo přijato. Bod číslo 16 je autobusová zastávka Kuřim kulturní dům a ostrůvek na přechodu Prochodce v komunikaci, který je ve vlastnictví města Kuřim a schválili bychom bezúplatné převod pozemku a části stavby na Jihomoravský kraj. A jde tedy o záliv autobusové zastávky u kulturního domu směrem k nádraží vlakovému a o ostrůvek na přilehlém přechodu. Bývá zvykem, že po vybudování, což většinou jde na náklad města, je stavba bezúplatně převedena do vlastnictví Jihomoravského kraje, který potom prostřednictvím správy a údržby silnic Jihomoravského kraje tyto stavby udržuje. Stejný postup, který navrhujeme i v tomto případě. Otevírám rozpravu k tomuto bodu.
Možná bych ještě mohl dodat tedy, že jsme vyhlásili záměr a nebyly podány žádné připomínky, takže teď prosím rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, můžeme hlasovat o návrzích. Zastupitelstvo města schvaluje bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 1822/4 v KU Kuřim. Jehož součástí je stavba autobusového zálivu s autobusovou zastávkou Kuřim, kulturní dům ve směru do centra, v rozsahu dle přílohy Jihomoravskému kraji se sídlem Jorotinovo náměstí a tak dále. To je první usnesení, myslím si, že můžeme hlasovat o obou současně. Druhé usnesení pak zní, zastupitelstvo města schvaluje bezúplatný převod, dar stavby ostrůvku, vybudovaného na pozemku parcelní číslo 1311/1 v KU Kuřim, v rozsahu dle přílohy vlastníku pozemku Jihomoravskému kraji se sídlem Brno. Kdo je pro obě tato usnesení? Všichni přítomní, děkuji. Dostáváme se k bodu 17. Je to odprodej pozemku v lokalitě Díly za svatým Janem společnosti Provaz Development. Provaz Development je společnost, za kterou jedná pan Zdeněk Kučerovský, kterého asi všichni známe. A tato společnost právě zahájila nebo nedávno zahájila stavbu nebo terénní úpravy pro budoucí stavbu asi 54 či 56 rodinných domků, což označujeme jako etapu 8 výstavby rodinných dílů za rodinných domů na dílech za svatým Janem. Pan Kučerovský nás žádá, abychom mu odprodali část pozemku, který souvisí se stavbou komunikace, a to je, je to komunikace, která slouží pro zaokruhování této části sídliště, a je potřeba ještě k tomu říct několik dalších důležitých informací, protože kolem této stavby s panem Kučerovským delší dobu jednáme a máme s ním dohodu o několika bodech, které jsou především tedy ve prospěch města. Tím prvním bodem, na který chci upozornit, je rekonstrukce tlakové čerpací stanice vodovodu. Takže pokryje i případný další budoucí rozvoj celého území, nejenom tedy stavbu pana Kučerovského momentálně. Za druhé opraví část příjezdové komunikace na ulici Dlouhá, kde budou zřízeny přívody sítě k těm jednotlivým rodinným domům, a to nikoli tak, že zřídí tedy přípoje a pak zaasfaltuje pouze část, která byla poškozena nebo která byla otevřena, ale celý ten úsek ulice Dlouhá bude opravena celoplošně, čili měl by tam být nový asfalt. Dále vybuduje investor vlastním nákladem několik zpevněných ploch pro provozování středisek tříděného odpadu, z nichž především ta jedna plocha, která v příloze 17C je označena tím prostřední linkou, je plocha větší, kde by bylo zřízeno obdobné středisko, jako je dnes za Lidlem, čili by to byly velké kontejnery, které by měly sídlišti pomoct k lepšímu třídění jednak, a jednak by měly vést také k nižšímu zatížení toho střediska u dílu a k lepšímu dodržování pořádku. Čili to je další důležitý bod. Dále jsme se ještě vzhledem k tomu, že těch věcí ve prospěch města je více, domluvili s investorem, že na účet města převede finanční obnos 300 000 korun, které město pak použije pro úpravu rekreační plochy nad sídlištěm směrem k lesu. A dále ještě je nutno podotknout, že investor umožní pracovníku nebo respektive člověku pověřeného městu Kuřim, aby na částech, které se týkají budoucího
majetku města, to znamená veřejné osvětlení, kanalizace a další sítě, prováděl technický dozor. To, co jsem, o čem jsem tady nemluvil, je samozřejmostí, a také vybudování veřejného osvětlení a podobně, to je jako vždy vybuduje investor a za symbolickou částku převede do vlastnictví města, které bude následně provozovat. Tak jak jsem už říkal, jde o pozemek, který souvisí s tou budoucí komunikací, je o rozloze 151 metrů čtverečních a protože se jedná o pozemek, který bude sloužit komunikaci, navrhujeme cenu 350 korun za metr čtverečný bez DPH. Zároveň by tedy nabývatel uhradil i veškeré náklady, které souvisejí s převodem pozemku. Z mé strany je to asi všechno. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan Ondrášek, pak pan Poledňák. Já bych jenom ještě doplnil, že ta doba je samozřejmě jiná, než když se stavili původně díly, proto dneska, když přistupujeme k dohodě s investorem, tak vycházíme z nějakého jeho rozsahu toho záměru, který pro to jednání byl v podstatě ohodnocen, kdy jsme si řekli, že nějakých 500 korun na metr čtvereční z hrubých podlahových ploch, které dle toho záměru bude investor realizovat, by měly odpovídat tomu, co vloží potom do staveb ve veřejném zájmu. Ten investiční příspěvek, vy ho tady nemáte vyčíslený, ale jsou to nějaký odhady, ale myslím si, že by to aspoň mělo zaznít, že třeba právě za rekonstrukci té tlakové čerpací stanice bude muset zaplatit 1,7 až 2 miliony korun. V to zaokruhování té komunikace podle odhadu našeho investičního odboru přijde na 4 miliony korun. A dále ty plochy pozemků, plochy na tříděný odpad a tak dále. To všechno v podstatě plus tedy ty přímý peníze, které vloží do té plochy zeleně. To znamená, že by to mělo nějakým způsobem odpovídat rozsahu toho záměru. Ten investiční příspěvek totiž samozřejmě může být poskytován jak v těch penězích, které jsou tam přímo do té zelené plochy, do té plochy sportovně rekreační, kterou máme vymezenou takto v územním plánu, anebo ve formě nepeněžitého plnění, tedy v té odpovídající hodnotě. Pan Poledňák? Já mám dotaz. Ten investor je vlastníkem rozsáhlých pozemků tam v té lokalitě. Máme jasno v tom, že jeho pozemky nesahají třeba do ochranné zóny toho jižního obchvatu, nebo aby nám nevznikly potíže, pokud bychom prosazovali tady tento záměr. Protože ti vlastníci, těm není jedno, jestli tam ten jižní obchvat povede nebo ne. A já si dovedu představit, že pokud by byl ve vlastnictví toho developera pozemek, který může být klíčový pro, nebo důležitý pro výstavbu toho jižního obchvatu, že by z toho mohly nastat potíže. Má on pozemky, které jsou v kolizi s tím záměrem, nebo nemá takové pozemky? A já se na to pokusím odpovědět, bohužel nemůžu odpovědět úplně přesně, protože zatím existuje pouze koridor ve schválené aktualizaci a některé z těch pozemků v tom koridoru jsou ve vlastnictví pana Kučerovského. No a to je zrovna případ, kdy já bych doporučil vlastně spíše než 300 tisíc a plochy pod odpadovými nádobami a podobně, tak bych doporučil spíš si vyjasnit tady tuto situaci, protože na ní může vzniknout problém, který se bude finančně řádově lišit od zatím částky, v kterých se pohybujeme. Ta nevůle těch lidí, kteří tam v této chvíli bydlí a jsou už mimo ochranné pásmo, ale stejně to psychologicky je dráždí. Není pravda, že by to nemělo vliv na hodnotu jejich majetku, má, přestože to je v normách a očekávám, že tam dojde ke střetu. A proto bych především doporučil si vyjasnit tyto záležitosti, než začneme řešit popelnice. A proto já doporučuji to teďka stáhnout z jednání a ještě o tom pojednat.
pokud je to tak, že ty pozemky tam má. Protože on zatím na spolupráci s městem neprodělal. Dobře, panu Poledňákovi děkuji. Já bych s dovolením navrhl 10 minut přestávku a prověříme tedy, jestli v tom koridoru nějaké pozemky pana Kučerovského jsou. Já jsem to zkonzultoval s panem Kučerovským, takže mi potvrdil, že pozemky v koridoru vlastní. To je první věc, samozřejmě ani on sám teď není schopen říct přesně kolik a kde jsou, protože ani on neví přesně, jak vypadá územní plán a koridor. To je druhá věc. Dál chci říct, že není nadšen z toho, že by měl být návrh na odkup těch pozemků odložen do příštího jednání zastupitelstva a myslím si, že ty podmínky, které s ním máme vyjednané, jsou docela slušné. A za další chci říct, že je velmi těžké si jakýmkoliv způsobem ty pozemky jak si je získat v budoucnosti. V podstatě asi není jiná možnost než smlouvou o budoucí smlouvě kupní, ale my ani nejsme schopni vyspecifikovat teď, kterých pozemků by se to týkalo přesně. To za prvé. Za druhé chci upozornit na to, že je daleko jednodušší pro stavby dopravní pozemky získávat a vyvlastňovat podle zákona o urychlení výstavby, který teď byl schválen. Je to tak, že stačí doručit návrh vlastníkovi a návrh smlouvy stačí doručit vlastníkovi pozemku, čímž jsou získána práva proto tam tu stavbu zahájit. Je to takzvaná předběžná držba a myslím si, že ani nejsme schopni v dané chvíli nějakým způsobem přesně specifikovat, jaké pozemky bychom od něho měli chtít, protože skutečně ten návrh není zpracovaný, je pouze tedy zatím koridor, který byl schválen v aktualizaci. Já navrhuji, abychom dnes projednali a hlasovali o tom prodeji. Pan Kučerovský, tak jak jsme se s ním domlouvali u jiných věcí a jak se s ním domlouváme třeba u budoucí cyklostezce a podobně, o těchto věcech pak s námi bude jednat, ale říkám, nemyslím si, že by vlastnictví pozemků podle současné legislativy bylo největším problémem při přípravě a realizaci stavby. Tak, otevírám rozpravu dál, tedy pan Herman se hlásí. Je to slyšet? Ano. Pokud jsem teda rozuměl, chtěl bych se optat, je tedy jasné, že připravovaná výstavba 54 bytů nebo domů nezasáhne do toho ochranného pásma té komunikace. To si myslím, že je důležité, jestli tam bude nějaký pozemek nebo ne, jeho. Po tou komunikaci prosím, jo, ale tak, aby ta stavba nebyla v tom koridoru a nebyly potom s tím problémy s případnou likvidací stavby. Odpovím na to, ta územní rezerva je navržena v takové šíři, aby podle norem bylo možné tu stavbu do ní umístit a byla dodržena všechna ochranná pásma. Jestli mě chce pan Bartoš ještě doplnit nebo opravit? Třeba asi blíž k mikrofonu, případně ho zapnout. Je vyloženě nemožné dát panu Kučerovskému souhlasné stanovisko z hlediska územního plánu do míst, kde je rezerva. Tím myslím konkrétně tady rezerva pro ten obchvat. Je to vyloženě zavázaný, takže pan Kučerovský musí být mimo. Jo. Já jenom doplním, že už to není rezerva, aktualizace byla schválená, je platná a účinná, takže momentálně už je to koridor. Pane starosto, nechci se hádat, ale
Ono je to schváleno v zásadách územního rozvoje, kdežto v našem územním plánu my s tím musíme ještě pracovat. Ano, to je pravda, ale musíme to přejmout tak, jak to bylo schváleno krajským zastupitelstvem a aplikovat v našem územním plánu při nejbližší změně územního plánu a pracujeme na tom. Prosím další dotazy. Pokud nejsou, a zeptám se, jestli pan Poledňák chce předložit jiný návrh na usnesení. Jenom chci poznamenat, já jsem mluvil o něčem jiném. Já jsem nemluvil, že by byla v kolizi tato výstavba s tím koridorem, to je vyloučeno. Ale že on vlastní pozemky, které jsou s tím koridorem v kolizi, a že pokud někdo od vás něco potřebuje a vy budete něco potřebovat za chvíli od něho, tak je dobrý dodat na stůl a říct si to dopředu. Tak. Jo, rozumíte. Jo. Dobře, děkuji. Já jenom ještě chci říct, že celá tahle ta věc je taky způsobena tím, že my něco chceme po panu Kučerovském, protože my chceme, aby vybudoval část toho budoucího okruhu zaokruhování sídliště Díly. Takže my po něm teď už něco chceme a to je součástí téhleté stávající dohody a myslím si, že je to docela vyvážený, ale hlavně říkám, žádný efektivní nástroj, jak dosáhnout dnes toho, abychom ty pozemky nějakým způsobem předběžně získali my, nebo investor už vůbec ne, ten nemůže cokoliv dělat, dokud nemá územní souhlas. Takže my jako město, tak ten nástroj v podstatě asi je jediný a to je ta smlouva o budoucí smlouvě kupní. A to si nemyslím, že by bylo tak jednoduché. Já bych opravdu navrhl dnes ten materiál, tak jak je předložený, schválit a panem Kučerovským dále jednat i o této věci. A ještě říkám jednou, že to není jenom budoucí jižní obchvat, ale je to také i budoucí cyklostezka na Brno, a je to také polní cesta, kterou bychom měli upravovat, nebo upravujeme, a po které dneska je poměrně silný provoz cyklistů, takže je toho více a zatím, říkám, jsme se s panem Kučerovským vždy dokázali domluvit. Takže pokud nejsou další vstupy a není jiný návrh na usnesení, já dám hlasovat, záleží na vás, jak se k tomu kdo postaví. Takže návrh na usnesení zní, zastupitelstvo města schvaluje prodej části pozemku parcelní číslo 4521 u výměře 151 metrů čtverečných geometrickým plánem, nově označené jako parcelní číslo 4521/3 KU Kuřim společnosti Provaz Development se sídlem Brno, za cenu 350 Kč za metr čtvereční bez DPH nabývatel uhradí veškeré náklady spojené s převodem pozemku. K převáděnému pozemku bude zřízeno předkupní právo ve prospěch města Kuřimy. Kdo je pro toto usnesení? Jestli se dobře dívám, všichni? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže všichni přítomní. Děkuji. Pojďme k bodu 18. Je to dodatek číslo 3 k plánovací smlouvě. Materiál předkládá pan místostarosta Ondrášek, neboť se to týká sportovního areálu. Já mu předávám slovo. Tak, děkuji za slovo. Jedná se o materiál uzavření dodatku k plánovací smlouvě, kterou jsme ve společném snažení investorů města Kuřimy, zimního stadionu a sport hotelu uzavřeli k tomu, abychom realizovali stavby dopravní infrastruktury, které se nacházejí ve sportovním areálu. Jedná se o komunikace, jedná se o sítě, jedná se o parkoviště. V této chvíli máme, dá se říct, stavebně celou záležitost za sebou a přicházel postupně čas, jak se mezi těmi jednotlivými investory finančně vyrovnat. V tom letošním roce bychom výzvu k platbě na zimní stadion a sport hotel, výzvu k platbě do konce roku, do prosince 2020, vyžádali ty finanční příspěvky.
Nicméně na základě žádosti pana inženýra Zdeňka Přichystala, jednatele zimního stadionu, a na základě domluvy s panem Michlíčkem za společnost Sport Hotel navrhujeme rozložení té zbývající částky finančního závazku těchto dvou investorů do splátek, a to z důvodu, že oba ty jejich záměry, které jsou postaveny na nějaké podnikatelské úvaze, tak byly v tom letošním roce zasaženy tou pandemickou krizí, která nás postihla všechny a má nějakým způsobem samozřejmě dopady do celé ekonomiky a hlavně samozřejmě do oblasti provozování sportovišť, ubytování, cestovního ruchu. A v této chvíli si myslím, že ta jejich žádost, to odložení těch splátek a rozložení do dalších let se dá považovat za celkem oprávněnou, protože z jejich pohledu je teďka velmi obtížné ty projekty ufinancovat. Jak sami víte, tak Sport Hotel v podstatě ještě ani nekopnul do země. Zastavil v květnu, poté co vlastně v březnu vypukla první vlna pandemie, tak zastavil ty svoje aktivity. A zatím to moc nevypadá, že by se cestovnímu ruchu mělo dařit lépe. Přesto všechny ty dosavadní stavby investoři splatili. A zbývá nám vlastně ta poslední část, kterou jsme kolaudovali v letošním roce, to znamená ta část toho parkoviště. Zbývají nám tam vlastně závazky ve výši 3 milionů 11 783 korun, jak pro zimní stadion, tak pro Sport Hotel. A v tuto chvíli tedy navrhujeme, abychom to vyřešili rozložením do 5 splátek po přibližně 600 tisících do dalších let. Tohle bychom realizovali právě dodatkem, který máte přiložený v materiále. Pokud, myslím si, že můžeme otevřít rozpravu. Máte k tomu někdo nějaký dotaz? Pokud tomu tak není, tak přečteme usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření dodatku číslo 3 k plánovací smlouvě číslo 217D 0040, jehož předmětem je dohoda o uznání splatnosti finančních závazků plynoucích z plánovací smlouvy se společností Zimní stadion a společností Sport Hotel se sídlem a tak dále. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se někdo? Takže všichni byli pro. Děkuji. Tak předávám opět slovo. Aha, další materiál je vlastně také můj, takže následuje materiál číslo 19. Městský stadion, rekonstrukce, podání žádosti o dotaci na Národní sportovní agenturu. Vy víte, že jsme v loňském roce schválili podání žádosti na Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Ten dotační titul je už pryč, protože ten dotační titul, který se vztahuje na sportovní investice, se dneska přesouvá na Národní sportovní agenturu, takže v tuhle chvíli je to poměrně nedávno, minulý týden, dá se říct, byly vypsány poprvé vlastně nějaké základní informace, by ten program jako takový nemá ještě ani finálně zveřejněné informace, ale byly vypsány ty základní informace, které se týkají dotačního programu Národní sportovní agentury, který by byl vhodný na to, abychom znovu žádali o dotaci na atletický stadion. Pro nás ten projekt v tom loňském roce, kdy jsme vlastně žádali na Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, tak by tam byla spoluúčast 50%. V tom, jak je vypsaný ten dotační titul Národní sportovní agenturou, tak to vypadá dokonce i lépe, kdy je tam možnost získání až 70% způsobilých výdajů akce, což si myslím, že je v oblasti investic do sportu teďka v podmínkách, které pro města je poměrně nebývalé, jsou to nebývalé podmínky. Bylo by dobré to zkusit využít, to znamená, tímto usnesením bychom se pustili do odstartování dotačního managementu a předpokládáme, že jakmile se 21., což bude 21.12., bude možné teprve žádat. Ta dotace nemá nějaký v tuhle chvíli pro nás, dá se říct, nějakou nepříjemnost, se kterou bychom se měli zdráhat z hlediska těch podmínek. To znamená, zdá se, že to je vypsáno tak,
že bychom na to měli dosáhnout. To znamená, v tuhle chvíli uvidíme, jestli na to Národní sportovní agentura na ten náš projekt kývne. Pokud ano, tak budeme pak dalším způsobem řešit tu realizaci. Samozřejmě realizace bude opět, tak jak jsme říkali i v minulosti, podmíněna tím, že tu dotaci získáme. Tak otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, takže poprosím návrh usnesení zastupitelstva města schvaluje financování investiční akce v městský stadion Kuřim, rekonstrukce v požadované výši dle podmínek dotačního programu Národní sportovní agentury. Kdo je pro? Všichni, děkuji. Tak. A je tam ještě vlastně jedno usnesení, pardon, já jsem nepřečetl obě. Tak. A zastupitelstvo města schvaluje podání žádosti o dotace na Národní sportovní agenturu na investiční akci Městský stadion Kuřim rekonstrukce. Kdo je pro? Opět všichni, děkuji. Tak a znovu předávám panu starostovi. Děkuji, dostali jsme se k bodu 20. Je to stav investiční výstavby. Aktualizovanou zprávu o stavu jste všichni dostali, takže já asi rovnou otevírám rozpravu a prosím vaše dotazy. Pan Poleňák, pardon, pan Vodka, omlouvám se. Mám takovou drobnou poznámku týkající se těch investičních akcí 70-71, to znamená Centrum sociálních služeb přístavba a nástavba a Centrum sociálních služeb úpravy stávající budovy. V souvislosti s těmito investičními akcemi teďka Městská rada projednávala na posledním zasedání zadání projektové dokumentace na zpracování těchto projektových dokumentací pro realizaci těchto staveb. Mám takovou poznámku k tomu, tady ty projekční práce jsou zakázky malého rozsahu a samozřejmě podle zákona mohou být zadávány bez výběrového řízení, nicméně Městská rada se jaksi sama omezila v tom směru, že přijela směrnici, ve které tedy stanoví jakési podmínky, že i tak bude provádět jakési výběrová řízení, ale má tam samozřejmě i možnost postupovat tak, s takzvaným odlišným postupem, to znamená, že i tak může tu zakázku zadat bez výběrového řízení. Je to v případech, například, když se jedná o případy plnění typu duševního vlastnictví, to znamená právě případy těch projektních prací a tak dále. Přesto se domnívám, i když po této formální stránce by toto bylo naplněno, tak v těch materiálech té městské rady vlastně není zdůvodněna ta materiálně obsahová stránka. Proč vlastně se odkláníme od této metody? A ono se to v té městské radě, ten odlišný postup objevuje velmi často, je jistě, může k tomu být nějaký důvod, ale mělo by to být teda vždycky tady podrobněji zdůvodňováno, proč se takto postupuje, protože bylo vždy dobrým zvykem tady v Kuřimi ty veřejné zakázky nějakým způsobem tady, alespoň v tom omezeném rozsahu, i zjednodušeném, tendrovat a soutěžit. Tak ano, jsem měl tuto obecnou poznámku. Dobře, děkuji panu Vodkovi, vysvětlím to. V materiálech do rady to zdůvodnění v podstatě vypadlo omylem a bude součástí zápisu z jednání rady a klidně já řeknu, proč jsme se takto rozhodli. Je to z toho důvodu, že tu zakázku dostal architektonický ateliér Knesl Kinchel, protože jsou autory rekonstrukce kotelny na klub seniorů a část toho díla by měla být nástavba právě nad klubem seniorů. A tím pádem je to navazuje na jedno jejich dílo a ten druhý důvod je takový, že jsou už velmi dobře seznámeni a obeznámeni jak s technickými záležitostmi, čili s technickým stavem jak té nové budovy, tak budovy domů s pečovatelskou službou, tak už mají i docela dobré znalosti o chodu toho zařízení. Takže to je ten důvod B. Jestli to takhle panu Vodkovi stačí? Dobře, děkuji. Další dotazy?
Pokud nejsou, tak návrh na usnesení je poměrně jednoduchý. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o stavu investiční výstavby na rok 2020 k datu 15.12.2020. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. A dostáváme se k bodu 21, což jsou rozpočtová opatření. Prosím, platí materiál, který je označený 21N. Přibyla tam některá rozpočtová opatření. Já to postupně projdu. Velkou část tvoří opětovně příjmy dotací. Je to dotace pro Centrum sociálních služeb, dotace pro zásahovou jednotku Sboru dobrovolných hasičů, dotace na bezplatnou stravu dětem. A pak na druhé straně, to jsou právě i ty nové položky pod číslem 10, dotace na výkon sociálně právní ochrany dětí, další dotace Centru sociálních služeb a to je z dotací zřejmě vše. A pak jsou tady výdajové položky. Jedna z nich, nebo první z nich je pro vytvoření územně analytických podkladů, které musíme pravidelně aktualizovat. Další veřejné osvětlení pro akci dopravní terminál, kde tedy z kapitoly veřejné osvětlení bereme peníze a posilujeme přípravu, respektive no to už se vlastně dostáváme, pane Bartoši, k projektu dopravního terminálu. Jsou tady peníze za směnu pozemků, na odpadové hospodářství, na zimní údržbu. Je tady to, co jsme teď schválili, čili základní kapitál wellness kuřim. Zastavím se u položky nákup zásahového vozidla jednotky sboru dobrovolných hasičů. Jde o nákup zásahového vozidla na podvozku nějakého SUV, typově třeba Volkswagen Amarok nebo Toyota Hilux či Hilux, jak se to čte. Je to auto, které bude určeno především k zásahům, kde je nutno se rychle dopravit a nevést, nebo stačí k tomu nějaké vybavení, které nevyžaduje velký prostor. Takže pro zásahy s defibrilátorem, pro transport zraněných z nepřístupného termínu, pro terénu, různé technické zásahy, otvírání dveří a podobně. Na toto vozidlo jsme měli předjednanou dotaci s Jihomoravským krajem. Bohužel situace, která se dotýká města Kuřim, se ještě o to více dotkla krajů, protože ti v té první vlně neobdrželi kompenzace, aspoň ne takové, jako obdrželi obce. A je pravděpodobné, že tuto dotaci nebude možno získat a nejsou na to ani žádné dotace vypsané přímo generálním ředitelstvím HZS, jako třeba na dopravní vozidla nebo cisterny. Takže je potřeba celou částku uvolnit z městského rozpočtu. Jenom dodám ještě, že ty zásahy momentálně jsou poměrně časté, protože jednotka sboru dobrovolní hasičů je vybavena defibrilátorem a je zařazena do systému First Responder, čili v případě nějakých bezvědomí, selhání oběhu a podobně bývá na místo vysílána, zvláště v případě, pokud není záruka, že záchranná služba by mohla dorazit včas. Ještě bych k tomu chtěl dodat jednu věc, protože financování z dotace krajské je nejisté, tak zvažujeme nebo v podstatě chceme vypsat nějakou veřejnou sbírku na toto vozidlo a zatím mám od asi 4-5 kuřimských podnikatelů na to poměrně pozitivní ohlas, takže byť to nebudou velké statisíce a miliony, tak na to přispějí i někteří z kuřimských podnikatelů, z kuřimských firm. Když dokončím tedy dotace nebo výdaje, tak jsou tady ještě dva příjmy. Je to odvod z rezervního fondu
příspěvkové organizace Společenského kulturní centrum a je to vratka příspěvku, který byl vyplacen Společenskému kulturnímu centru a který nebyl tímto centrem využit z důvodu omezení kulturních programů. Takže ještě tady zbývá dotace základní školy Jungmanova a dotace základní školy Tyršova. Došlo k mylnému nebo k chybě v rozpočtované dotaci pro Zoše Tyršova a ta dotace patří základní škole Jungmanova, takže dotace bude základní škole Tyršova odebrána a bude přidělena základní škole Jungmanova. Z mé strany je to asi všechno, otevírám rozpravu. Pokud se nikdo nehlásí, tak poprosím o hlasování. Návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 13 k rozpočtu města Kuřimi na rok 2020 dle přílohy. Kdo je pro? Všichni přítomní a odešel z jednání pan Poledňák, takže nehlasoval. Tím jsme se dostali do bodu různé, takže prosím, kdo má co do různého. Pan Herman, prosím o mikrofon. Já jsem byl jeden z těch, který hlasoval pro zřízení městské policie a myslím si, že teď v této chvíli tady máme jeden problém, který se objevil v poslední době na ulici Podhoří. V nočních hodinách totiž někdo, je to asi tak ve 4 případech se to stalo, vypouští lidem kola u osobních automobilů. Takže bych chtěl v této chvíli požádat v podstatě nadřízeného městské policii pana starostu, aby byla udělána nějaká opatření a ta hlídka té městské policie tam skutečně začala, řekl bych spíše polotajně, tak nějak sledovat celou situaci a pokusila se zjednat nápravu. Děkuji. Dobře, děkuji panu Hermanovi, odpovím na to. Hlídka městské policie je většinu času v terénu, týdně má kromě denních služeb jednu až dvě služby odpolední, které končí v jednu hodinu v noci. Začali jsme i s nočními, které trvaly do 5 do rána, ale ten exponovaný čas v tomhle ročním období končí prakticky v jednu hodinu v noci. V případě zájmu mohu ukázat, protože městská policie má nějaký informační a řídící systém, takže je velmi přesně zdokumentováno, kde se ta hlídka pohybovala, co dělala. A čili toto je případně zájemci k dispozici, není to úplně veřejný materiál, nicméně pro zastupitele k dispozici je. A já tedy veliteli požádám ho, aby v těch odpoledních směnách, které zbývají do konce roku, věnovali Podhoří a tady této problematice zvýšenou pozornost. Prosím další do různého. Pan Macek. Děkuji, já mám příjemnější záležitost. Kuřimští skauti 23. prosince přivezou do Kuřimi betlémské světlo a bude možnost si ho napálit v čase od 4. do 6. hodiny odpolední na 3 místech. Bude to u základní školy Jungmanova, základní školy Tršova anebo v kostele svaté Maří Magdalény. Takže všichni, kdo mají zájem o betlémské světlo, můžou dojít na tato 3 místa ve stanoveném čase. My tam budeme přítomní a pokusíme se samozřejmě zajistit veškerá opatření, která budou v té době nutná vzhledem k situaci ohledně COVID-19. A tím prosíme i přítomné přicházející, aby byli vybaveni rouškami a dodržovali patřičné rozestupy a tak dále. Děkuji panu Mackovi. Já na příjemnou informaci naváží informací méně příjemnou. Kromě toho, že tady se opětovně zavírají některé provozovny a mezi nimi i bazén a wellness centrum, tak jsme vzhledem k epidemiologické situaci nařízení
vlády nuceni zrušit také novoroční ohňostroj, takže novoroční ohňostroj nebude. Nejsme schopni jako organizátoři zajistit, aby všechny podmínky, hlavně rozestupy, tam byly dodrženy. Takže doufejme, že nejpozději za rok se setkáme u ohňostroje, ale letos nebude. Ptám se, kdo má co dál. Pokud nic, tak já vám poděkuji nejenom za účast na dnešním jednání zastupitelstva, ale za celoroční práci. Je to poslední zasedání v letošním roce, takže popřeji vám a také všem občanům Kuřimi poklidný zbytek adventu, krásné vánoční svátky, veselou, ale řekl bych rozumnou a nepřehnanou zábavu o silvestrovské noci a těším se na další spolupráci v příštím roce. Takže ať se vám všem daří, ať se daří všem občanům Kuřimi a myslím si, že to nejdůležitější přání zní, ať jsme všichni i v příštím roce zdraví. Ještě jednou děkuji a poprosím teď někoho z návrhové komise o přečtení přijatých usnesení. Mikrofon pro pana Vodku, prosím. Přijala tato usnesení. Zastupitelstvo schvaluje jako členy návrhové komise pana Ladislava Ambrože a pana Petra Vodku. Zastupitelstvo města schvaluje jako ověřovatele zápisu z jednání zastupitelstva města paní Marii Katy a pana Igora Poledňáka. Zastupitelstvo schválilo k materiálu číslo 3 usnesení beze změny, k materiálu číslo 4 usnesení beze změny, k materiálu číslo 5 usnesení beze změny, k materiálu číslo 6 navrhované usnesení beze změny, k materiálu číslo 7 usnesení beze změny, k materiálu číslo 8 usnesení beze změny, k materiálu číslo 9 usnesení beze změny, k materiálu číslo 10 usnesení beze změny, k materiálu číslo 11 usnesení beze změny, k materiálu číslo 12 přijalo zastupitelstvo usnesení, kterým zvolilo do funkce místopředsedy finančního výboru zastupitelstva města Kuřimi pana Milana Hálu. K materiálu číslo 13 bylo přijato usnesení beze změny. K materiálu číslo 14 bylo přijato usnesení beze změny. K materiálu číslo 15 bylo přijato usnesení beze změny. K materiálu číslo 16 byla přijata usnesení beze změny. K materiálu číslo 17 bylo přijato usnesení beze změny. Materiál číslo 18 bylo přijato usnesení beze změny. K materiálu číslo 19 byla přijata usnesení beze změny. K materiálu číslo 20 bylo přijato usnesení beze změny. A konečně k materiálu číslo 21 bylo přijato usnesení beze změny. To je vše. Dobře, děkuji. Ptám se, jestli někdo má něco k tomu, co tady zaznělo. Pokud ne, tak ještě jednou děkuji za vaši účast a dnešní zasedání zastupitelstva končím. Hezký zbytek večera.